Vítám vás přátelé u dnešního videa, dneska pojedeme nohy, je hodně hodin, nikdo tady není, je tady jenom se mnou Káťa, čau Káťo, ale na sluchátka neslyší to. A trošku nestíháme, takže to bude zase takový noční trénink, bude to nemoc šťavnatý, nemoc excelentní, ale mám v plánu, že pojedeme safety bar, tam bych chtěl nějaký tři těžší trojky, kde bychom mohli končit na nějaký 250-280, víš, bych to dneska nechtěl přehánět. A pak si dáme nějaký pumpovačky, takže pohodně se usaďte a jdeme na to. Čau Káťo. Co? Čau Káťo. Ahoj Honzo. Jak se dneska trénuje? Jak se ti dneska trénuje? No blbě, jsi mě pro někdo něco ptal. Ať tady nikdo není, aby se ti někdo na něco ptal. Aha. Co tím chceš říct? Že se tě Míšo pořád na něco ptá. Míšo, ty se furt na něco ptáš? No, necháme Káťu Káťou, že má sama své práce dost. Co je, se tě furt někdo na něco ptá? Dobrý. Jsem všude, že se svou prdel. Ne, to ne, to bych si nedovolil. A já už jdu, zlato, nezdržuj mě. To bude průser. Převážná část tréninku se bude odehrávat zde, tady před touhle klecí, kde si pojedeme na safety paru, dám si nějaký lehký airbike, jenom ať trošičku zahřiju ty nohy, pak nějaký předkopy, zákopy v rámci nějaké aktivace a to bude v podstatě všechno. Pak už půjdu rovnou na ten safety bar a budeme prostě po 25 nahoru, vždycky půjdu jenom trojku, nebude to nějaký extra, jenom chci prostě dojít na těch, jak jsem říkal, 250, tak si odjedu 3x3, pak to možná zhodím třeba ještě na nějakých 170, abych si udělal nějakou třeba 6, 8, něco trošičku jako dopumpovací, pak bych to viděl, že si dám nějaký hakan, po hakanu bych šel leg press, předkop, zákop a lítka. Jo, tenhle trénink bude zaměřený vyloženě na prostě přední část těch stehen, moc se nebudeme věnovat tomu hamstringu, protože to jsem měl stejně vždycky spíš té části, když jsem cvičil záda, nebo vyloženě, když jsem měl tahy, takže teďka opět tahy moc nemůžu jezdit, ale o to víc se zaměříme na ten hamstring. Stanoviště máme nachystané, safety bar na místě a mě vždycky strašně rozčilují tady ty tampony. Vlastně posledně, když jsem měl PR-ko, tak jsem to šel úplně bez toho a přišlo mi, že tu osu mám daleko víc pod kontrolou. Nicméně pak, když jsem si sundal tričko, viděl jsem, jak pod kontrolou to měly moje záda, tak to nevypadalo teda moc hezky. Ale jeden takový point, vždycky u toho dřepu, ať už nastavujete jakoukoliv osu, ať je to safety bar, duffalo bar, squat bar, tak je lepší si dát tu osu o něco níž, než výš, protože vždycky, když už nemůžeš a potřebuješ to tam nějak zaseknout, tak je prostě lepší tu osu házet dolů, než stoupat někam na špičky, když máš na zádech třeba, nevím, 150, 200, 400, 5000 kg. Sebou 220 kg na 3 opakování a teďka jsem vlastně nahodil na 260, jo, tady je modrý plate a co u toho safety baru mě fakt jako rozčiluje, co u ty tampony, protože do toho, když takhle lezeš, tak si jak, že ty do toho zajedíš, ale toto si jede takhle dolů a ty do toho rozkopal bych to, já bych to osu rozkopal radši. A ty do toho zajedíš takhle toho krční páteři a teď si vem, že tady je ten sucháč a ty do toho začneš takhle tlačit a necítíš tam vůbec žádný ten, takže ty si to musíš fakt jako nastavit třeba takhle, protože ty jak s tím půjdeš do toho takhle, tak se to třeba vytočí pocet.
Takže posledně, když jsem zkoušel PR, tak jsem to sundal do prdele a bylo to nejlepší. To jsem měl takový jako fakt pod kontrolou, že jsem na obou stranách cítil, že to je všechno tak, jak má. Ale měl jsem z toho strašně zdevastovaný trapez jak trší pát, protože jsem tam jako fakt docela velký modřin. Jo, takže to úplně nechci. No. Takže to dostat tam zase nahodě. Nepůjdu, víš, není na to úplně vhodná doba. Nechci ani to nějak to atakovat, protože myslím, že jako to bude dostatečně v pohodě. Máme za sebou 3x3 z 260, ty další dvě série se vám netočil, ale můžu vám říct, že mi to dalo zabrat daleko víc, než bych čekal. A teď si dáme ještě třeba jednu sérii se 170 a tam to trošku domastím, takže půjdu třeba nevím, 10 opakování. Pak bych si dal leg press, tam už taky nepůjdu nic ultra hard těžkýho, tam vždycky natočím asi jenom jednu sérii, možná třeba dvě, ale půjdu má 4 sérky. 15 až 25 páček, aby to bylo trošku blíž k nějakému selhání. A musím říct, že mi to fakt dalo teďka nějak zabrat, to. Na safety baru jsem docela servaný, takže mám tady tuto věc. Když nemůžeš, toto ti pomůžeš. A když nemůžeš, toto pomůže. Je to lepší na jedničky, ale my si dáme teďka na to desítku. Teď si to třeba nemíchat. A jdem na to. Radši bych se dal na bench, ale bych to na bench ani nezvednul. Myslím, že 170 je taková pumpička nakonec. Jako nebudu už nic těžký, už to bude jenom pumpat. Asi vám zase všeho vezme jenom jednu sérii, protože jsou prostě stroje, to je robotárna práce u pás, na tom nesledávám nic zvláštního. S tím, že, jak jsem říkal, bych těch 15 až 25 opakování, to bude jenom prostě nějaká pumpa, už nějaký lehčí váhy, už to nechci to dneska nějak hná dál. A dáme si 4 sérky na ten nakem, pak mám 4 sérky na leg press, tak dám 4 sérky příkopu, 4 sérky zákopy, lejtka a svištíme domů. A potom musím vlastně tady vyklidit, ale jste vlastně viděli včera. A pak svištíme domů, to už bude pro mě všechno. Nebudu tak zbytečně natahovat, půlka videa bude stejně z jednoho záběru na jedno místo. Takže to si myslím, že úplně vaše chuťové pohádky, co se týká kontentu, neuspokojím, ale nebudem to nějak dál prodlužovat. Jdeme na ten hakem. Tam nic není, samo o sobě by to mělo mít třeba nějakých 40 kg. Nebudu se toho haknu držet takhle úplně nahoře, protože bych tam stejně cítil nějakou tenzi do toho pucáku, jen si prostě v podstatě takto prostáhnu i ty nožky, najdu si nějakou výchozí pozici, co mě přijde prostě OK, a ty ruce nechám takto hezky dole si rvlu a vyjedu nahoru. Co málo máme, pozici máme nějakou najitou,
Teď si tam jenom přidáme pár kil a budu to stejným způsobem. Žádná věda, žádný složitý proces, jenom prostě čistě pumpa do přírody. Tak jen máme za sebou, když jsme 4 série, měl jsem tam 3 20, takže nějaký 60-40 kilo. A šel jsem první sérku 25, 20 a pak 15 a 15. No, bylo to takové, že to docela kuplo. Teď už jdeme na leg press, tady můžeš vidět, že mám 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 20, tady je nějakých 160 kg. Zase ta konstrukce sama sobě už je třeba 20, 40 kg, takže nějakých cca plácnu 180 až 200 kg. To, víš co, to zvedají holky, jo? To není jako nějaká váha. Ale tady budu chtít fakt jako striktně, prostě 25 až 30 opakování. Chci jenom vyloženě už to dopumpovat, už to doházet do nepříjemná. Takže já jsem si všiml, že ta nášlapová plocha tady je poměrně hodně úzká. Protože já bych potřeboval zhruba někam na tu nohu, tak takto sem. Jenomže tam už nemám tu pozici, nemám tam ten prostor. Takže musím jít prostě takto na úzko, kam mě ten stroj v podstatě pustí. Jo, a když si všimneš, tak prostě ten rozsah nebude úplně tak, že jdu takto nahoru. A prostě když jdu dolů, tak tady se mi odlepuje zadek, což by prostě nemělo být, jo. Takže... Tak to prostě odjedu další 4, ne, asi další 3 série. To už byla první pracovní. Myslím si, že nějakých 25, co a už se fakt cítím, že ještě si vždycky necháme v rezervě, abych mohl zhruba třeba nějakých 10 opakování. Jo. Nechci fakt se dostat nějakou selhání, chcem trošku pumpnout, ale jenom prostě, jak je to pod kontrolou, tam je nějaká práce navíc, zbytečně. Víš co, práce navíc. Co by ti zadalo, že už dají něco navíc pro sebe. Teď to nemá, říká jsem se, vždycky to má smysl udělat něco navíc. Vždycky má smysl přidat něco navíc, protože nikdy nevíš, že se ti to v životě bude hodit. No, já si to dovolím doma a to už asi určitě nebudeme. Pokračujeme v krasové jízdě. Máme na sebou 3 těžší trojky na safety baru, 4. série pumpovací, pak jsme si dali 4 série pumpovací na haknu s nějakýma 100 kilama, pak jsme šli leg press, tam jsme šli 4 sérky, 25 opáček se 200 kilama a teď přejdeme sem, tady budeme zase 4 série, nějakých 20 opakování, že to bylo málo, třeba 20 a pak už si uděláme jenom 20, což budou zákupy, lidka a máme splněno hotovo. No, takže jdeme na ty předkopy, jdem pěkně nahoru, mám tam nějakých 30, to je to fakt lepší, jenom prostě, tak to máme hezky podkopy. No příjemná. Stanu si, trošku to proklepu, vydýchám se a v podstatě, no, jako, já nevím, jak to tam je vidět nebo není, ale jako, ty nohy jsem nikdy neměl a země mít nikdy nebudu. První serka za náma a jdeme
druhou sérii. Zase to tam prostě naházím. Já si to vyklepu, takže se trošku napít a pokračujeme dál. To už asi točit nebudu, na tom stejně není. Co? Předposlední cvik 45 kg. Budeme nějakých 20 opakování. Žádná věda, žádný prostě složitosti. Nebudeme otálet, jdeme na to, jdeme se tam naházet 20 opáček. A ono, možná to přijde, že v tom tréninku na ten hamstring toho je fakt málo, ale jak jsem říkal na začátku, já ten hamstring jedu poměrně dost náročně, co se týká deadlift, protože odjedu si mrtvý tahy a pak vlastně se soustředím prdel, hamstring, lítka, jo, proto je to takový jako šoutání, ten konec je takový nemastný neslaní, ale konec řeči, jdeme na to. Extra náročného, je to takový nic složitýho a ve stejném duchu se povedou z té další tři série. Teď se mi tady stala taková úsměvná věc, jsem tady to točil celý ty lítka, upravil jsem u toho a říkám, jo super, mám to hotové, ještě jsem si to dal všechno, aby to bylo tak, jak jsem si představoval a se na to podívat, jak se to natočilo a říkám, to má 27 minut, ne? A já jsem si to překlikl na zpomalený záběr, takže to video mělo, nevím, třeba 3-4 minuty. Já jsem si to dal na ten zpomalený záběr, ale vy si to asi umíte představit, jak se kýru lítka v sedě. To mi snad odpustíte. Dnešní trénink jsem se fakt jako snažil jet pilu, takže jsem ani vlastně neschazoval závaží jakoby na strojích. Jo. Já jsem to tady prostě všechno nechával. Tamhle můžeš vidět ještě safety bar naložených těch 170, co jsem měl jako poslední sérii. A vlastně, když tady jsou lidi a je tady plno, tak se snažím vždycky všechno uklízet, protože nikdy nevíš, když v tom fitku někoho omezuješ a nevyloženě jenom o to, abys nepřekážel těm ostatním, že jo. Máme hotovo, tohle bylo dneska vše. Bylo to docela prima. Ukáž ty nohy. A ty nohy tam prostě nejsou, no. Ty nohy tam prostě nejsou, já neumím pracovat s tím světlem. A prostě ty nohy tam nejsou a nebudou. Ale nemůžeme mít jako vše. Nás nezajímá zas tak vizuál, zajímá nás spíš výkonnost. Ten trénink byl takový, že bych se nebál říct, že by ho mohla odjet i holka. Protože ta váha nebyla nějaká brutální, nebylo to nějak náročný. Jediný, co bylo třeba náročný, tak bylo ty pauzičky, jsem se fakt snažil trošku nasadit tempo, ať to lítá. Nezapomeňte mě podpořit na svedlift.com, slovový kód JIRUSE, nákupem dostanete nějakou menší slevu, zároveň mě podpoříte, takže za to bych vám chtěl moc poděkovat, protože objednávky se jenom hrnou, čímž bych chtěl poděkovat Mekám, mnohokrát děkuji. A abych nezapomněl, s Kunimenem pořádáme seminář, dám vám to zase dolů do popisku videa, takže kdo má zájem, podívejte se, rozklikněte si událost a případně se nezapomeňte přihlásit. Děkuji vám za vaši pozornost, tohle bude dneska vše a brzy na viděnou. Tyhle, mi se tak nechce uklízet, ty byl posraný kotouče. Bože můj.